Tak to stojí za to. To stojí za to, ale já Tak, samotný natáčím. zdravíčko lidi, vítáme vás u dalšího dílu zase z miniher. A nejsem tu sám, jsem tu společně zase tady s tím retardem Kokosákem. A budeme hrát Bed Wars a vybereme zase. Tak vyber ty, jsem na to moc Vybereme si línej. postýlku, Jsem na to moc línej. Vybereme si Wooden Islands 1. OK, jsem tam. No jo, Mr. Parkourista. Ne, já jsem... Dneska jsem parkour skákal. Ne, jsem Dva parkoury jsem dneska ráno doskákal. Já jsem zůl asi tak o 6 ráno, jo, ale ok. Já taky, ale já jsem nehrál. Já jo. Pak Já jsem zůl od Teď jsem dokoukal Ramba 2, ráno jsem koukal Star Wars 7, síla se probouzí a pak už jsem si... Hej, pošli mi to, já to chci taky vidět. Co? Do Star Wars 7. Ale já jsem si to koupil, to dívko v Tesku tam prodávali. No sakra, já vím, za 200. Oni ne, když máš tu club card, tak to je za 120 nebo 149. A jo, ty vole. Jste asi tak, přesvědčím mámu, abych si to mohl koupit. Já sice vím, o čem to je, vím, jak to skončí, vím všechno, ale... Ale chceš to prostě. Chci to prostě vidět, i když vím, kdo je... Počkej, do jaký mod týmu? Ty vole, hlavně, že jsme skákali. Jo, no my jsme spolu. S nějakým týpkem, Já jsem s prasetem. Jaký seš ty? Já jsem s Lukášem. Ne, s nějakým Diagle Troll, nebo jak se to jmenuje. Diagonální... Nějaký Dick Troll. Ale fakt on se tak... Ale on se fakt jmenuje Dick Troll. Já hraju s nějakým vojáček a on má speedhack. Ne. Why not, jako že jo, 100% servery bez hackerů přece. Jo no. 100% bez hackerů a ten... Proto mám nejradši hrát Annihilation. No tak Bed Wars na SGčkách. SGčka. Jo, survival game. To měl flyhack. To je 100% bez serverů. Bez hackerů. Je to 100% bez serveru, když jsme na serveru. Já už jsem na goldech. Už mám goldy. No dobrý, ty jsi na goldech, já mám teprve 54. To sandstone. Já jsem si koupil 16 sandstoneů a už jsem na goldech. Já mám dobrýho týpka, s ním se dobře hraje. Tak když má speedhack. Nemá speedhack, to se mi jenom zdálo. Ne, fakt, zdálo se mi to. A mám luk. Ho, pojď mi. Jestli mě schodíš. Jaký jsi tým? Já ani nevím, ty vago. Já prostě jdu na Iron, já vůbec nevím. A jo, Sbírám goldy. Nedělám si srandu. Už žlutých nikdo? Jo, je tam jeden zápek. Jak to, že vás je... Počkej. My jsme 2. Aha, vy jste 2, ale aha. OK. Takže já si... Batman. Já si asi koupím ty. No jasně, už vím, co si koupím. Co? Nechci to radši vidět, ale OK, řekni mi co. Tokeny. Bum bum. Já jsem ti... co bys si koupil podle Lukáše? Ne. Není to. Je to hra. Jo, tak to pak jo. Dominiku. Co je? Já ti to napíšu na... Ne. Ne, to jsem nemyslel zrovna, je to mnohem horší hra a tu hru hraje Lukáš. My little shit. Lukáši, teda Lukáš. Střed někdo. Já jsem ti řekl. Já už se nudím, jak tady sbírám ty goldy. Já už mám diamond věci. No, Riku. Z lapisu. Já jsem myslel tu hru, co hraje Lukáš. My Little Pony. Ne, to taky, ale mnohem uchylnější. Ne, není to z Equestrie. Ne. Ne, My Little Shit. Ne, to není ono. Sbírám si goldy. Zjednu ti to takhle, začíná to na H. Ne. Jestli je druhý písmeno E, tak myslíme to samý. Je to tak? Ale já řeknu, jo hru a ty řekneš, jo hru, tak jo, tak hru jo.
Ne, není to to... doufám, že ne. A druhý písmeno je E. O, tak to vím pak, co to je. A to pak není hra, to je něco jiného. Je to Lukášovo oblíbená. Ale to není hra. To je jedno. Řekni tým. Jaký jsi tým? Neřeknu ti tým. Jako standovi jsem řekl tým a hned prostě neměl jsem dát žádný věci a přišel ke mně na náš tým. Kámo, my jsme včera hráli Bed Wars a troje za sebou jsme vyhráli. Jsme byli jenom my dva spolu. Jsi takhle vy, jo, že si jdete na lapis, víc mrdí modrý. Červený, pojď, já strefím. Tak, jo. Ne! To jsi byl ty! Ne. To jsem já. Já jsem střelil modrý. Teda, modrý jsem já. Jsi modrý? Ne. Jo, tak už jste na lapizech. Tam někoho vidím. Já nejsem na lapizech, já si tady kupuju věci. Já jsem někoho mám Já už mám ironový krumpač. Tak, kdybych teď natáčel... Ty máš diamantový brnko, čau. Co? Jsi na středě, já jsem tě viděl. Ne, vůbec ho nemám. Vůbec. Ne. Ty po mně střílíš. Ne. Jo, vůbec. Já se tady barikáduju. Ty šmejde, každý se ode mě izoluje. Někdo není můj kamarád. Ne, prosím jedinej na středu. Lukáš je tvůj kamarád. Ne. Sbírám tady zlato. To je špatný. Hej, ten od tebe, ten modrý má asi anti-knockback. Já ho trefuji šípama a jeho to neskazuje. Tak je to třeba lager, já nevím, já ho ignoruju. Už mám stack. Já už mám 24 goalů, ještě 6 a budu mít nejlepší luk ve hře, pojď mi. Oni tu nejsou Matildy. Hej, tak to, ne, Matildy ne. A tak to jsme vyhráli, my jsme totiž na středu a máme nejlepší věci. Hej, já hraju sám. A oni tu nejsou Matildy, sakra. Já hraju sám. Tak já se jdu za tebou podívat. Nehraje. Ten druhý týpek nehraje, on je na Tak já se jdu za tebou podívat. OK. Já ti jdu podat pomocnou ruku. Ke sbírání gold. Ne. Jo. Já vím, ty budeš mít úplně strašnou radost. Já vím, že jak se na mě strašně těšíš, jak tam půjdu a já úplně se střeluju. budu ti pomáhat. Prase. Jo, to je můj. Ten pomocník. Já ho nechávám. To je můj sluha. Já si ho ani neprvím. Vůbec. Jenom tady vidím ten čípne od nás na cestě. Jo. Vůbec se ho nedotk. Ne, vůbec jsem se ho... vám dárky. A mám jo, vy dva jste na středu, teďko odcházíte. Mám nejlepší luk ve hře. Já vám jdu podkopat cestu, jestli vám to nevadí. Já mám nejlepší luk ve hře, mně je to jedno. Právě teď ho mám za 30 zlata. Jo, vlastně ty máš nejlepší luk. Jak to vždycky dopadne, když ty máš nejlepší luk? Umřeš. No, minule jsem umřel, ale on měl hack přece. Nevím jaký. To je jedno. Stejnak ty umřeš po každý. Trefím prase, skoro. Prase, umři. Ne! To jsem já, ty. Já si trefil tebe místo prasete. Ale ne, já chci sakra na lapis. Ne, to je můj lapis. Můj. Moje. Stavím si si bloky. Jasně tvůj lapis, já jsem ho obsadil. Myslíš? Jo. Jo, obsadil. Já nemyslím, já to vím. Nevíš. Vím. A klidně si ke mně můžeš stavit cestu, mě to nevadí. Trefím to prase. Kde je teď? Tamhle. Já jsem ho trefil. Netrefil. Já mám odhození 2 a on nespad. Čau. Hej, zásah znovu. Ahoj. Ne. Já si srandu. Hej, ale já trefím to prase a jeho to neschodí a tebe to schodí. Já tě zabiju a tě nemám rád. A teďka jsme nepřátelé. Ne, my jsme přátelé. Ne. Ne. Sakra, nemám věci na Au. To bolelo.
Jasně. Sakra, potřebuju. Ne. Že by mi to prase pomohlo. Ne. Sakra. Hele, prase. To není prase, to jsem já. Ne, tam je prase. Teď jsem ho trefil. Hej, on má kožený brnění. A jo, to nezabije. Já nemám nic, ani to kožený brnění. Kámo, já vás dám na 2 rány s tím lukem, stačí se dobře trefit. A máte vy vůbec někdo luk? No, vy nemáte za co. A Ježíši, proč si dostal takovýho spoluhráče, jako je prase? Jo, no. No, jako je Lukáš. Já ti celkem teď lituju. Jo, no, ty vago. Ne, kvůli tomu ne. Já jsem u vás na spavnu, skoro. Kurva, vy jste odkopali cestu, vy zmrdí. Ale já mám loky. Já si ze mě srandu, já už se tady půl hodiny beru věci. Pojď, vidíš. Niu. To prči. Villager dostane headshot, Kdo se to tady obestavuju na to. Přísahám, nemám v ruce luk. Aha, jenom diamantový meč, to ještě horší. Já to tady barikáduju. To ti nepomůže. Ne, tomu praseti! Hej, on má anti-knockback. Já mám odhození 1. Já jsem do něj střelil a jeho to neodhodilo. A bylo to vidět, protože zrůdno. Ne, jak po mně střílíš. Ahoj. Ahoj. Tak co, už si zase zahraješ tu hru na HE? Je to prostě podle mě hra. Není to hra. Podle Lukáše je to taky hra. Je to... Hra. Proč se mi zdá, že... Je to vaše zničená postel. Proč se mi zdálo, že k nám někdo přišel? Na 1 ránu, no. Ty vole, já nemám meč, ty. Teda já nemám krumka. Tak si No a červený jsou na goldy. Tak počkat, proč to dělám tak dlouho? Sášo. Já tě. Ten žlutý mě dorazil. Ty vago. Get wrecked, mate. My jsme ovládli střed, bitches. Po tohle video to asi skončím. Protože já mám ten blbej limit. Ne, protože seš no! Červený! Ale já jsem jaký? Já jsem zelený. Aha, tak to je pak dobrý. Tak, tohle pro tohle video vše, takže zatím nazdar. Nazdar!